Přesně tak. Jste první, koho to napadlo, protože prostě myslel dohromady, oni se tam přestali. Ty jsi jediná, která musí do toho jít. To bude, že napadlo i Michala. Protože jsi muzikant, tak jistě víš, že když tady co jsem dělal za prasko stole. Lžičku, Lžičku. Nebo nůž, nebo mi podej ten, prosím tě, odkrát. Super. O, moje brhy, díky. Takže ještě, že máme si muzikant. No, To žádný ne. Takže háčko, jo? Ale tam za hoď. A to jsi dělal se na růz dáno? No, přesně. Já ti to pak vynahradím. Mlč a sleduj. Profíka. Jak se to rozmotává? No a proč tě nevezmou tady? Brácha. Já jsem začátek. Brácho, že jo? Jsme. Jak to poznal? Ty máš obočí, ale já to věděl, to říká každý. A ty máš tu i venězu? Je to tvoje? Ta je moje, no. Počkej, tě jdete oba. Proč mu jenom jste to do komba? A kombo máš jaký? Line 6. To měl přesně ten kluč, na kde jsme byli předtím. Že kčí, nejde Line 6. Ten je Line 6 brácha. A v čem to je, dobrý? Prosím tě. Je to levný. No, mohl jsem si to dovolit, no. Takhle nějak bych to řekl, no. Jela, a tak proč nejste v jedný kapele? No v hranici. Já hraju asi tak 7 měsíců. To za prvý. A jazz? Ne. Ale spíš takovej crossover nu metal a brácha je spíš takovej to už, progresivní metal. Když to říkám nekrofony, takhle nějaký takový rozdíl mocí. To se na mě nezlobte. Vracím od výra, taky Brno, jo? Nám to jde. Nám to jde. To už tady včera bylo. Já ne. Ne, Nešek, já jsem nemenoval. Ty jsi nevnul celý, že jo? Na kolení. Rozsah. Ano, nebo se vlastně chci. Solo, kytarový solo. Jo, Dáňo, dej něco do vás.